bych chtěl. Ale co s tím je, když to dával dolů? Tak. Hotovo. Hele, opovažte se spamovat toho vozíčkáře, jo? Že už jedeme stream. Ano. Mluvíte nějak potichu. Jak potichu? Kdo? No, potichu. Předpokladám, že už jsem všem přepevat, že? Ano, ano. Je to takhle a neber si loud out a zůstaň tam, kde se spolu. Ale slyšíte mě taky potišejc, nebo? No ne, já vás slyším normálně. Okay. Mhm. A, já, my tady máme nějaký no. Rostoucí budovy, koukám. A ozdravně prostě mě dát nějaký důvod. Kámo, ty vole, když už to, tak už to nech. No, teďka naposled, tak, hotovo. No, či než to byl, dobrý, já jsem to dal, ale no, hotovo. To nebudu potichu. Tak se nehejbej, ale Davide. Můžeš potichu. No, potichu, já jsem to říkal, no. Děkuju ti. No, i když ani ne, ty vole. Jo, a já vás slyším teda jako víc. Jo. No. Aha, no tak to je zajímavý docela. Já možná vím, proč vás slyším víc. Já vás slyším z dvou směrů. A hele, chybí nám, nějak nám chybí rást, ale. Můžu takhle jako normálně být na misi, nebo je to na hovno? Cože, ještě jednou. Jestli takhle můžu být normálně na misi s těmahle hlasivkama, nebo to je moc potichu? Já nevím, mě to přijde asi v pohodě. Vy jste na stejnou serverem. Musíte za tamhle ten pán, to je jako duch, nebo jako... To bych zeptat, ne? Pane! Vám je nějak špatně, nebo jako... Ne. Já na to už nemám nervy, ale... Co? Ty vole, Schneider, jaký je svalnatý. Shinigami fusí hara, jsem ready. Ale říkám, mě zpomal se jedne už. Shinigami. Jenom jako loadouty zatím jako klid, jo? To tady jenom jako potom, až chcípnete, tak ať se můžete vzít. Tak máme si brát loadouty nebo ne? No ne, ne. Okay. To tady je, kdybyste chcípli, tak ať si to můžete toho tady rychle vzít, ať nemusíte chodit někam do tyče. Kdo vystřelil? On. Pane Fumal, jsi nějaký, ale nějakou minu? Co to je? Jak přišel o tu? Co já jsem si to tady... Kapitáne? Což je? Pojďte sem, pojďte sem. No. Pojďte se podívat na zdravotní stav tady, pana. Já jsem v pohodě. No ano, ale... My máme to? Nový vybavení. Co? A jo? A jo? Vybavení. What the fuck? Dýcháte? Dýcháte? Někdo asi ne. No vy to nevidíte. No ta taková to... Ta imaginární tabulka ve vaší hlavě, aby to bylo jednodušší, jak vás učili. No. No. No tak má takový lehký vylepšení. Ano. Já jsem asi hňup. Správně. To je zaslouží na popravu tohle. Tak jak teda? Jsme tady všichni nebo čekáme ještě? No nejsme tady všichni, ještě ale... na Adam Vlčko. Čekáme ještě na Bejla. Na Rust tu není. No není no. A jdu slyšet? Jo, jo. Ne, pane. Pane Ryan. Je to dobrý. Pane Shinigami, vy nějak mluvíte na prázdno. Jak na prázdno? Tak. No už. Co vám všem je? Ready. Kdo nepřišel, nepřišel, čau. Ale tak jo, čekáme na Bejle ještě, ne? On si ten team speak dělá. Ještě Adam Vlček. No, a Bejle. Don't shift test. Takže jo, takže prostě roleplay začíná, až budeš do toho činuku a... Pane Ryan? My jsi původem z Afriky? No, jo, jsou to mé kořeny, ale nerad o tom mluvím. Máte zapuštěné kořeny.
Do země jsem je zapustil, ano. Jste strom? Občas si tak připadám. Nebo nějaká kytička, nebo něco takovýho. No. Že máte kořeny. Píš taková houba. Houba? On rán, on je, to já pane, jak on je feťák. Na starší negamy. Máte nějaké důkazy, pane Fushigara? Ty říkáš, že si rád hraje na strom, na květinku a na houbičku. Aha. No jo. Pane Drobek, jako... Pane Drobek, musíte slést, nevhodné toto chování. Zavažte se že sám. Že si zlomila ta opice něco. No jasně. Co se to stalo? Ono zabil! Měl taková rychlá otázka, jak se ukazuje. Ne. Šifra to pod tím escapem. O tak jinak. Tak. Tak vytáhnete ruku. Shift a středník. Ale nesmíte ukazovat moc vysoko, nebo vás můžou považovat za Němce. Tak děkuji, já to nějak zkusím. Já jsem se vyškodce nikdy nenaučil. Pane Shiftinga, vy máte proti něco Němců. Wow. Teste. Joha. To bylo to, co dělal nějak samo. Jo. To bylo samo, to já... Já si to prosvičit koukli. Jo. Ale tak to si prosvičujete tak jako... To? Rameno, nebo... Loket. Ne, klouby. Chtěli se mír být, to spíš bych to nazval jako kloubem. Jelefe. Tak, mě to furt vyskakuje, všechno jsem udělal, restartoval a... Ale jako, slyšíme tě. Jo, to no, jo, ale... To... Kdo mě opravil všechny hodně otravný, nebo... No, tak se, hele, dal jsem to do chatu na Discord, to já jsem to vyfotil mobilem rychle. To víte, že času máme dost dneska, ne? Oh, shit! Jakým tajemným magickým, jakoby afgánským způsobem by zmizely úplně všechny věci? Počkej, cože? To je... To se neptejte vůbec. Kam se mi vymařil, kam se mi prostě jako vypařili ty asi 20 kilo bomb z mýho bat. Je, já se... na Discord. Jak dlouho nám to ještě pod... Halo. Jak dlouho to tak ještě máme času? Ano. A ještě negame, ještě negame. Jsem slyšet. No. Já se nekoupil, jestli to dobře normálně. Kámo. Mně nejde přepnout na běh. Shiftem. No jasně, ne jako teda sorry z chození na to, na pokus. Co? Chodíš normálně, jo. Tak nevím, co si máš. Dvojitý Cčko. No. Máme ještě 5 minut času. A ještě se budou z toho, bude se dělat docházka, takže. Koukni se do nastavení, prosím tě. Ok. RHS Game Options. Jo. A máš tam na Weapon Interaction a Accessory User Action 2? Ještě jednou. RHS v menu, seš? No jasně. RHS Game Option. No. A Weapon Interaction a Accessory. Je to pod Keybinds Infantry. Jo. User Action 2, no. Jo. Tak to by neměl být problém. Říkal jsi dvakrát Cčko, že jo? No. No. Co pak, pánové? Já bych řekl, že chodíš, ne, ale... No, já tak on chodím, ale chci přiběhnout čeho zpátky. Jo. Já to můžu, ale zpátky nemůžu. Podívej se na ně. No přesně, fakt hrůza. No mě ani chodit, co? No. Franta, podívej se na ně. To vole, to projedem tohle, to je v píči. Udělejte prostor, krucenál. Pozor, testy. Zkus se projít tam a zpátky. On jde čarovat, koukej na něj. Zelník. On dělá čáry máry, Franto. Jsi neviděl, co? No, zkus vypnout se trojo Cčko. Jo, aha. Vydám. Ne, podívej, tak to bylo přesně to druhý, no. Dejle.
No, slyším tě. Kurva, kam jsem se nám Ujde se. Zatkám to. Jsem máš věna. Jo, jo, máš dobře. Ale já. Já vzal jsem klobásy. Cože jsi mu vzal? Mám klobásky. Aha. Nezvyk po těch třech týdnech zase být ve armě. Jo, jo. Slyším správně tu havajskou hudbu. Jo. Tak to má. Když já už ji neslyším. Já mám nějaký zalehlý už. Já ji slyším. To je z toho. Let me in. Nahoď si loadout na bejsku. Do forestu. To je bez výbavy. Nechcete jít jako jít do lesa v pouštní vybavení, ne? Hele, tady nechci, na stránce. Půjdeš dolů. Správně, pane Cvrček. Cvrček, proč mu říkáte Cvrček? Tak jsme všichni připravení, nebo? Jasně, furt lepší to nebo Vlček. Počkej, takže co jsem tady mám? No, je to Vlček, ale já mu říkám Cvrček. Okej. Okay. To je ten jak pan Otto Drobek, ale já mu říkám Drobek. Můžete uhnout krucinál, ty vole, tady vedle loadoutu stát? Já teď dělám svůj... Uhni! Tak. Vyhoď si veškerou výbavu, krom uniformy. Vypnutej? No. Sundej si všechno. To mi ten problém, jo? Asi jo. Teďkon mi nejde kliknout ani arsenál, asi mám rozvědět jako. Nemusíš sundávat všechno, ne? Nestačí mu jen přihodit si kamo. No ale on musí jít do tohle, co máme my, bez výbavy, jakoby. A jak si, kde máš, že se můžu shodit všechno výbavu? Musíš postupně v těch jednotlivých políčkách. Musíš si sundat batoh, helmu, zbraň, vestu. Prázdný úplně všechno. Je vždycky nahoru, no, s tím věc. Jo. Máte někam skopírovat nebo něco, nebo? No já jsem myslel, že to půjde, ale ono to asi nepůjde. Počkej, takže já to vypnu. Ne, krom uniformy jsem říkal. A to je jedno, stejně se musí změnit kamufláž, já ti řeknu jakou... No, pane Linek? No. Uvidíte mi tam ten váš základ, já si tam jenom to... Já jsem potřeboval jako mi vymazat. No, to je... Máte ho tam. Já mám na mysli jakoby základ, to co máte teďka na sobě. No, to jsem tam hodil. Já jsem tam neviděl. Já mám nějaký jasný. No, musíš vypnout ten divný oči. Já jsem tam dal totiž dva, víte. To jsem tým speak armu, tak pustím armu a pak tým. Tak. Koukám, že mám sudaný všechno, v uniformě si najdi multicam. Tropic. Jakouž uniformu si mám vzít? Multicam Tropic, kamufláž, OK. A je to Cry G3. Multicam Tropic, jo. Tropic. Jo, Tropic. Grey shirt bude asi nejoptimálnější, ale jsou tam i ohrnutý rukávy někde. Ne, Aikenover on 2 jde. Grey shirt si říkal, jo. Můžu jenom poprosit ten, kdo je připraven, ať se postaví k těm hajzlům potom?
Cože, ještě jednou. Teď je to ukazuje tady po... Ať se postaví k hajzlu. Acre verze 2.11. Takže bez zbraní. Ano, ano. Vypnul s armou. Ano. Tohle kdo? Drobek. Zapnul s armou do menu. Ano, a zapnul s tím spík. Děláš si ze mě prdel! A jo, ty mě to ukazuje 2.11. Já tu pilotu, on mě hodil na pilota. Okej, okay. Zkus mi, dej mi ještě zlý. Ano, Errore. Jsme v tom spolu. Vole, proč je tady mrtvola vzádu? Já už to chápu, aha. Já už to chápu. Errore, ty mě slyšíš. Jo, já tě slyším na interkomu, no. No, slyšíme se všichni. Ej, do letníka máš něco postříhat. No, vole. Jako můžu převzít vrátne, řízení, hej, ale... Když mi bude fladit, když budu začnu přijet na tam, kde jsme byli. Přepnu, tam ale jo. Fladit to bude, ale... Přepínání. Změnit okna. Ne! Počkej, jak změnit okna? Jo, změnit okna. A proč je tady mrtvola vzádu, jenom mimochodem? Jo, obrazovky. Já nevím! A kde jsou všichni ostatní, nevyskákali teďko, ty vole právě. Máš pro varmu? Teď jsou jenom, počkej, kde jsou. A jo, ne, Vypni. Hoď nás zase ještě naspátek, on tam někdo potřeboval ještě helfnout, pak nás může portnout všechny naraz. Já všechny kulky, to jí mám v zásobníku. Tak opakovat. Tak, teďka zapnutí. Kdo pak to byl? Háda. Teď už by to mělo. Já ježišmarja, do toho jsem měl tu zespustit. Šine. Hele, co když udělám tohle? Já mám zase, víš. Ano, máme problém, já jsem to blbě počítal, tady není dost místa. Ne, není tady, ne. Počkej. Já vidíjačko! Tady není, tady. Ne, ho nevidím. Já vidíjačko! No, tak co je? Aha. Počítaj si žít vlastním životem, no. Ne, hovno, nestřílet. No. Slyšíme se? Jo, slyšíme. Neslyšíme, jde se křílat, takže vidějte chvilku, já to musím dát, no. Ne, jako kdo by to čekal ten činu, tam se nevidím od lidí. Cože? No tak protože jsi vzal, protože jsi vzal kargo činu, kvole. No tak, já to za chvilku, já to vydržím, dejte mi chvilku. Hoď mě zpátky, ať mě neodstraníš s tím, ty vole, někam. Mě taky bych poprosil. Pane Jelínek, že tam klidně můžu, no. Se budu dále střílet. Ano, už ne. Já nevím. Shinagara mi, vole. Co jste já chtěl? Já nevím. Aha. Já nevím, co jsem chtěl. Děláme to takhle. Shinagami hezky si honíte. Jak to uděláme? Když se budete muset zabít. Budete honit pořád. Tože? To jsem dost posral. Tože? Nabourej, prosím, do vody. Takže roleplay začínáš vás portnout do tamtý helikoptéry, protože jsem jako dost posunul. Dělejte do poslední kulky, dělejte. Mayday, padáme. Já to přežil. Oh. Já to přežil. Tak co hoši? Pěknej let. Já nic neslyším. Špatná zpráva, nemůžeme se ani zastřelit. Já mám trošku jinačí řešení. Zdravíčkové spolek. Co je zajímavá experience? Byl jeden pán, ten kozla měl. Velice si s ním rozuměl. Už bych si mohl vzít jakoby vysílačku. Ne. Co nemáš brát, nemáte si brát nic. No, to základní vybavení. Jsme chudí. Ani základní vybavení. Máte být tak, jak vás příroda stvořila. Ano.
To bohužel nemůžu. To se splnit. Aha, pan Bale. Tečka nula. Aha, aha, já jsem odhalil lehunkej problém. No. OCR resetovalo se nastavení na otevírání té zdravotní nabídky. Jo, protože byl update. Mm. A co tam je špatně? Peak medical info je na CTRL háčku, hádám, že nepůjde otevřít GPSka na full screen. Já nemám nic na... Jo, tohle. No to půjde akorát. To je novinka tohle. A to je jenom... Uvidíme, jestli to půjde i s tím nebo ne, no. Já na kontrol háčku nemám nic, kromě toho, že ti tam na chvilku vyběhne, co máš za zranění. No jasně, ale jak znáš armu, ono to může blokovat. Ne, to funguje, to vždycky funguje. I když tam máš víc těch bindů, tak ti to funguje všechno najednou. Okej. Okay. Krom nějakých, který jsou jakože... speciálně executnutý. Nazdar, to mám dobře. Zdravíčko. Už máš, no. Akorát si nic neber vůbec. A jo, díky. Tak jo, no. Dobře, nic neberu. Máme být nahý. Cože? Že máme být nahý. A zdravíčko. Zdravíčko. To mě to chtěl říct a najednou vás to katlo. Já si nemůžu pomoct, ale koukněte se prosím na pana Adama Vlčka, že vypadá jak Zelenský. Co, kdyby jsem z toho letadla... To je ten přede mnou? Ano. Ano. Jo. Jako trošku, jo, no. Ale že? Co se stane, když toho vrtulníku vyskočím? Nic moc, ale hlavně nepřevezmi řízení, jo, prosím tě. A jak se to dělá, aby jsem náhodou to nezmáhl? Já mám pocit, že on už tam sedí na tom pilotovi. Jo. Jak mám, aby jsem omylem nezmáčil tlačítko, který to dělá, tak radši byste mi to měli říct. Radši toho ne. Jo, jo, pro jistotu vám to řeknu. Přes Ace menu, jo, vlevo, kolečkem. A tam můžete vzít control, možná to je asi anglicky take něco. Ale on je to hozený v hovru nejspíš. To se vypíná X-kem, abyste to náhodou nevypl, kdybyste náhodou převzal řízení. Kde to je? Já se můžu ejectnout. Pane Václav, proč máte zase na sobě masku a proč zase vypadáte, jak kdybyste postal z mrtvých? Já jsem se tak už narodil, to nesmíte takhle brát. Kdo to otevřel? Jak si vypadnout? Pane Beck, kdo jsem se na to dal ostatní? Koukněte se prosím na pana Adama Vlčka. Hoši, skáčeme. Jsme tady. A to je který jezdí? To je úplně zprava naproti vám. ne. Ano. Děkuji za potvrzení. Doufám, že nepilotuje Evžen. To by mohl, viď? Ale já stále jako nevím, o kom to kurva mluvíte. Pane Beck? Ty Evžen. Pane Beck, já vám nechci kecat vašeho stylu, ale proč máte na jakoby proč máte na Tropic vybavení, tak máte Desert ten odznáček? To se ptejte tady toho, našeho šíče. No ale vy si tam ty jako nášivky lepíte, že jo, takže... No protože jiný nemám. Mě to jen tak zaujalo, víte. Kdo to pilotuje? Můj kopilot Connor. Cože? Nic. Protože Connor to se nevyhazl. Tak co, pane... Na vodu. Už je Jana. Ano. Jak mám je? Nevím, dobře. Mám pocit, že každou chvíli nabouráme, když se koukám, co se tam děje. Tak se tam nedívej. Jsi taky takový pesimista, jako náš předchůdce Kapr. Jsi z toho nějaký bledej, aj. Já jsem jenom nějaký realistický moc. Nebudeš zvracet?
výška 150 metrů. Dík za info. To víš, jak. Jo, ty seš na tom kopilotovi. 130, 120, 110, 100, 80. Já bych ty výšce nevěřil, jestli to čteš z hodinek teda. 50, 50. On nás přistane na střeše normálně. 40. Cože? Jož, přistaneme na střeše, cool. Ano. Já v něm mám důvěru to, v toho pilota. Já ne. Já ne. Já si to chci jenom namlouvat. Já se asi radši jakoby zlomím skočit. Nohy s tím, že vyskočím. Měli bychom skočit. Nášivku? No já mám hodnost, no, nalepenou. Jsem. Chvilko, tam byla pouští. Což je, že máš medaily. Pak? Já mám dneska haluze. Jsme trochu na křivo, ale přistali jsme. Damn. No. Zase jsme někde v prděli. Aspoň ne v poušti. No přesně. Na dalším konci světa. Tady můžeme přežít, když se ztratíme. Co kurva máme dělat? Máme. Ne. Nevím, ale kurva by mě zajímalo, proč tam letos jsme nejeli v poušti, máme. Ale máme to v lese. Pánové. A? Vítejte. Jste na naší základně. Zdravím. Zdravíčko. Zdravím. Dobře, teďka mě následujte. Zástup. Takže kdybyste si chtěli někdy vzít nějaké zbraně, tady máme zbrojnici po mé pravici a po mé levici je potom společenská místnost plus briefing. A teďka vás vezmu do vašich kasáren, kde si samozřejmě vyložíte věci a pak se sejdeme v briefingu, který je přímo vedle mě. Ano, ano, přesně tam, děkuji. Vy jste si bral nějaký kufry, Joši? No, protože nás unesli, tak ne, no. Do té helikoptery by se ani ty kufry nevlezly. Pan Ořech? Tady máte vaše kasárny, vaše jsou tam ty dvě. Vzadu. Máte tam ještě tak basketbalové hřiště, kdybyste si chtěli zahrát. A až si vyložíte věci, přijďte za mnou do briefingu. Můžu se zeptat ještě? Ano, ano. Jaká ženská si tady má krámy a neutře to po sobě? To je uklízečka, toho si nevšimejte. Tak pánové, vyložte si věci. Pochybně hlásím, že nemám co. Tak pánové, zástup za mnou. Posaďte se, pánové. Dobře. Dobrá, dobrá. No. Tak se neposaďte, pánové, stůjte, pánové, dělejte, že sedíte. Pěkně stůjte. Prosím, postavte se. Pane Beku, vy také, prosím. Já budu sedět. Já mám právo sedět. Dobře, hádat se s vámi nebudu. Takže, ty... Ze stolu. Stolu. Já bych rád. Já bych tam vůbec lezeš, drobku zase. Zase postuda, co furt někde musíš lézt? No, strašný tohle z toho. Takže, vítejte u nás, naši...
Pane Linku, proč nebudu komentovat. To? Já nevím, jsem to necítil. U nás, na naší základně. Doufám, že se vám tady bude líbit, ale není moc času tady vypovídávat, protože mám pro vás úkol. Nečekejte, jo, že vám ale ze začátku dávat úkoly typu a jdete někoho zabít, jelikož jsem četl vaši složku, že jste to ve farabádu, moc jako, že se vám to moc nepovedlo. Tak vám dám náhodou takové ty jednoduché úkoly jako první. Nejlepší dovolená, co jsem měl. Náhodou jsme někoho zabili, akorát toho jsme zrovna neměli zabíjet. No, jakoby... Někoho jste zabili, ano, to je pravda. Jak to vůbec nevíš, ty jsi nejnově, vole. Tak ve Farabadu jsem byl, ve Rwandě jsem nebyl. Tak. Pane Bek, co vám je? Že mě tak koukáte, dobrý. Takže, detaily k dnešní misi. Chci otevřete mapu. Kterou nemáte, tak si pro ní dojdete. Já ji mám. Já ji mám. Já taky. Dojde si do ní do zbrojnice, si vemte jenom mapu, kdo nemá. Já budu věřit veliteli na misi. Bez důvod. Já taky. Ty brďo, ty dáváte dobrou důvěru. Já bych se to rozmyslel. To bude dobrý. Já mám ještě takovou důležitou otázku. Ano. Ano. To tady je kuchyně, já bych jakoby rád žral něco jiného než hlín. Ještě jednou, prosím. Kde je tady kuchyně? Já bych jakoby rád žral kuchyně, něco jiného. Kuchyně, to vám ukážu hnedka potom, co si dobíjáme briefing. To jsem mohl udělat předtím, ale jelikož mám to teďka moc na hlavě. Pane Pušera, já vím, že jste zelený mozek, ale... Ale když probíhá briefing, kuchyni, že tak... vůbec nevím, proč tady podkládat irrelevantní otázky. Ale kdybyste hledal kuchyni, tak hnedka vedle nás máte Frantu a ten vám dá nějaký dobrý MMAčko. Dobře. MMA. MMA, na to tady provozujeme, proto byla krvavá před těma kasárnama. A však to byla uklízečka. Uklízečka dělá to MMA. Uklízečka. To byla tak, to je tak na půl. Ztrácí mě v důvěru, co myslíš. Mají všichni, kdo chce mapu? Ano. Pane Vile, mohl bych poprosit o ošetření? Já jsem zakopl... Co jste dělal? Zakopl jsem, chytl jsem epileptický záchvat a poslal bych o ošetření. Dobře, když půjdete z hangáru, budete podél, tak tam uvidíte lékařský stan, tak se vám zeptejte o ošetření. Děkuju. Nejste malá holčička, ne? Nebudete se stěžovat na malinké zranění? Oh. Jasně, ještě rozkopni tu židli. Ale ona je taková... Vyhnout, myslím. Ona se prodlouží. Všechny tenhle ten bordel. Nebojte, Jicho, nebojte. Posloucháme, pokračuj. No tak teďka počkáme na očka, až toto. Není potřeba, pokračuj. No takže. Váš úkol. Na mapě. Ano. Ten mám tam do mapy zakreslil. Měli byste vidět otazník. Potvrzuju. Vidíme. V této oblasti nějaký křivý. Se pohybuje nějaká, prostě nevíme, co tam děje, ale nejsou to normální civilisté. Máme hlášené ozbrojené jednotky. A my potřebujeme vědět, co tam stane. Nevypadá to na nepřítele. To je váš úkol, bude zjistit, kdo tam je. Mm-hmm. A jaký je jejich úmysl v této lokalitě. Dobře. To je... Prozatím vše, co pro dnešek máme, uvidíme, jestli se něco ještě neobjeví, ale vypadá, že je všech v klidu. Dvě otázky, pane. Ano. Proč tady máte teda základnu? A druhá otázka, jestli máte drony. Druhá, první otázka. Základnu tady máme proto... Ano. Protože to je tajné a nemůžu vám to říct. Jo. Pane Kerič, jako... Tak to mám úplně... Jo. Dobrá. Já nechci nic říkat, ale mám pocit, že jakoby zrovna jednotka, která tady udělá typu, že nejvíc jako z celý vaší armády, tak by asi měla mít oprávnění vědět, co tady kurva děláme. Ale jestli mě za to vyhodí, tak to půjde po vás, to tak to bude zákon padajícího hovna. By měl někdo... Ale máme speciální úkol zajistit technologie, ano, které jsou na tomto území ze studené války. Aha. Jelikož po těchto technologiích jsou taky Rusové, tak jsou v této oblasti a naším úkolem je dostat ty technologie dříve než oni. A kdo by chtěl technologie ze studené války? A chrašo, já s nima budu to byly vlastně nějaké modely první. Aha. Modely prvních prostě nukleárních bomb. iPhoneů nebo? Což byly samozřejmě předtím, jo. Ale to se byly vylepšených. Mm-hmm. A
No dobrý, já už mě to nezajímá. Co ten dron? Ten dron? Ten dron, když se budete podívat. Máte drony, jo? Máme drony, máme. Tak proč jsem máme posílal, samozřejmě nevím. Klasické drony. A taky máme speciální drony. A proč to nevyužijete ten dron? Já teda děkuju za odpověď, velice si ji cením teda. Jo. Oh shit. Jenom oček na zady odpadnu. On to měl dost. To nebylo, spalo. Přežíří se ze mnou. Probere, dejte mi chvilku. Fuga čaga. Ty jo, ale má zavřený očíčko. Jak je kávu. On je unavený z letadla. No, to byl vrtulník. Co bude lítat totiž, no. Tak. Dobrý den. Dobré, no, takže se půjdeme teda kouknout takže, na ten dron. A pak se vás teda zeptám ještě po asi čtvrtý. Ano. Ne, už tam, protože tady určitě jako... Já jsem vám říkal, že drony tady jsou tady vrtulové drony. No to je v pořádku, to jsem slyšel, ale fakt jsem se ptal asi čtyřikrát jako na otázku, proč ho nevyužijete. Proč tam no my využíváme to samozřejmě, ano. A proč ho nevyužijete k tomu, abyste zjistili, co se tam děje? No, co tam je za lidi? Protože to jsme se snažili využít k tomu, co tam děje, ale prostě... Počkat, vy jste se to snažil využít k tomu, co tam děje, nebo? Ale jelikož oni mají prostě protiletadlový systém, tak jsme se tam nestihli dostat. Pane Krysek, my něco... A nechceme obětovat další drony. Já vám do toho nechci jako nějak mluvit, ale mám pocit, že v moment, co vám někdo vystřelí po dronu, tak to asi jako nebude úplně nepřátelská jednotka, jak se předtím zmiňoval. Takže máme povolení střílet? Jako vidíme. Pokud zautočí první, tak ano. A oni už zautočili první na vás. Ale to bylo jenom na dron, nemohli vědět, od koho ten dron je. No ale mohli vědět, že od někoho jiného než od nich. Že neví, že tady máte tady ten komplex. No, samozřejmě, že prostředky. To jako vědí. Ale oni tady mají komplexy Rusové na tomto území. A ne, jak víte, že to vědí? Jinak by, protože asi tohle agent, v té letiště a asi by jim asi prostě... No. Je to celkem hlasitý, jako... Co? To letiště? Převzetí letiště. Převzetí. Jo, tak vy jste to vzali, aha? To jsem se přezek. To jste nic neslyšel. Pane Krys. Dobře, my vás nebudeme zatěžovat. Ano. Já bych chtěl ještě takovou tady... jako neposlednou otázečku. Proč tam ti sedí jakoby v těch autech? Protože oni jedou... To připravený. ...mí speciální kol. Také. Můžu se jenom zeptat, nebo očekávám, že to jako bys... To pak? Dobře, nebudem tady... tyhle základně. Nebudem tady pána zatěžovat. Já se omlouvám za moje odpovědi, ale prostě mám toho moc. Jo, má to hodně, nebudem ho zatěžovat, už odpověděl spoustu otázek nesmyslných. S nesmyslnými odpověděma. Takže, pane desátníku, jaké prostředky máme k dopravě? K dopravě máte tam ty tři hamry, co jsou vzadu zaparkované. Kouzelný, miluju hamry, sračky zasraný. No, tak takže smůlu, my se teda půjdeme vyzbrojit, jestli můžeme tedy. Ano, můžete, když tak, jestli někdo máte drona, tak tamhle naproti je zaparkovaný. Dobře. Dron. Tak tím pádem my nemáme drona, ale vy máte drona. Ale já to myslím tak, že si nemáte někdo operátora dronového, který to ovládá. No, takže tady funtuje komunismus, my máme drona. Dobře, my započneme svůj úkol, pokud souhlasíte. Dobře. Děkujeme. Jenom, pane Jelínku. Ano, ještě vyřeší tu dlouhovlnku. Ano, potom. Já bych chtěl, abyste mi ukázal ten nový typ dlouhovlnek. Jestli všechno funguje správně, já jsem se to snažil tady naším komunikačním nějak zapojit. Jo, já si jenom vezmu vybavení a setupnu to ano, tady. Ano, ano. Počkám tady na vás. Je někdo z nás AT? Někdo to má jako sekundárku, bych řekl, odsaď určitě. Ne, to je ten, tamten. Ano, to je tamten, no. To je blbý. Cože budete dělat vy, pane Fushihara? Pan Fushihara je jodíčko. A jo. Dobré, tak si vemte pár náloží, kdyby bylo potřeba. Všechno je připraveno. Tak. Vy budete tady? Tak. Tohle je to naše vybavení. Ano. Tak. Pane, když také je šance, že to tam budou mít zaminovaný?
To nemáme tušení, takže jeďte opatrně. Jelikož s dronem se toho moc nepozná, když hnedka spadne. Pane Schneider, jo? Ano. Bych se rád zeptal, jakoby se vám přijde mít na sobě jakoby civilskou košilku a pod tím tričko, jak kdybyste šel jako někam na oslavu, když jste jako vyzbrojený. Tak, kanál 5, to by mělo sedět a vyzkoušíme to. Dobře, já to předám velení, není problém. Brown Hotel, zpráva, příjem. Pane Beck? Ano, drum je, bude jenom průzkum. Já bych vám jakoby rád oznámil, že byste měl podle mě zkontrolovat jakoby uniformu. Slyšeli jsme se. Funguje vše? Má civilní košilka. No, zkuste mi odpověď. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Tady hotel, slyším vás. Výborně. Jo, slyšel jsem vás, super. Tak, kdyby se něco stalo, tak si zkontrolovat tu... Ano. Tu frekvenci. A to, že jste připojený na té věži. Děkuji. Jinak máme volací znak hotel, jo, na vás, nebo chcete, OK, dobře, tak jo. Já jsem tam, jakoby, jestli to pohodě. Do nášivku byste určitě mít měl. A jinak to tričko, co mám, je, jako, to už je na jeho uvážení. To ne, takhle, nikdo nejste striktně daný, že musíte mít to tričko, co mám já. No jo, ale ta nášivka by se jakoby hodila. No tak to rozhodně, to jako no ta nehodila, to musí být. To černý tričko není špatný, tady jsou docela hustý lesy, takže... Jo, takže jako můžete mít černý tričko, to je bez obav, jenom aby to dodržovalo multi-countropic. A aby vám to prostě sedělo do toho, kde jsme. A samozřejmě nášivku. Výborně, že tady ta nášivka tam krásně jde vidět. No jo. Tohle už odporu. Jsem v píči. Počkej. Proč pak? Nejsem. Jak se to jmenuje, kapta? Už nejsem, už jsem dokonalý. Tak pánové. Já jsem připraven. Co ostatní? Taky. Set and ready. Já jsem tež. Pro jistotu vemu jednu ranku. Ať aspoň jeden z nás má, kde by náhrou... Co byste doporučil, pane Fishman? To pak je pan Fishman. No vy asi jste to. Pan Fishman, odpočte. Máte přezdívku. No dobře, tak jsem Fishman. A co pak bych vám měl doporučit? Tak Fishmane, jakou si mám vzít jednu ranku? No tak předpokládám, že jakoby jít, ale já nejsem expert na ATčko, já jsem Explosion expert. Nebo nejste? Já jsem Jody. A pokud jsem si pročítal vaši složku, tak vyučuje jako to duch pana Evžena. Cože? A co pan duch pana Evžena říká, že by bylo vhodné? Duch pana Evžena říká, že by byla vhodná jednoranka heat. OK. Vypadáte jako kdybyste šel na lov. Bejle. Tak jo, pánové, jste ready? No. Pan Bale si jde zalovit do lesa. Vemte si helmu, prosím vás. Jenom. Takhle, můžete si to vzít, ale jenom při přesunu. A jinak si vemte prostě pak helmu. Jakmile se budeme blížit k něčemu. To platí pro všechny. Já jsem zapomněl, jak se ta helma jmenuje, ale nemůžu najít. Jo, máte docela zajímavou uniformu, koukám jako. Hodně jako módní, obstaroční. To jsem našel v té bedně. No víte, pan Bale, takže já poprosím někoho, aby mu podal papíry. Mm-hmm. On byl pan Bale na rybách a on se nesměl převlíct. Koukám. Já vám nepodám papíry teda, protože já tam mám v nich bordel, ale... To vidím. Jestli bych mohl někoho poprosit, že by mě zašel. No, ježiši. Něco se stalo. Uniforma Kray, Kraj G3. Multicam Tropic. Tamhle někde. Kamufláž. Okay. Někde. Tamhle je. Pane Schneider. Napravo. Tak. Pane Schneider. A ta helma US pomlčka SOC. Vypadá ty krásně. Ops pomlčka Core. Hour 2. V závorce. No už vypadá jako člověk. Jste 0 metrů ode mě, pane Schneider.
Výborně. Jak to bylo? Máte to. Tak, tak to, co máte, je v pohodě. Jo? Mhm. Nazdílil jsem vám má... tam... Když už to mám nachystat dopředu. Nazdílil jsem tam, kdo ještě nemá výpavnou, to má nějak špatně, tak tam je nazdílená. Schneider, zkuste tak. Spojení s tím dronem, co nám půjčili. Jelínek, vyzkoušíte spojení s velením, jestli to furt už... je. Právně cvičíme. Už bylo vyzkoušeno, ale... Dobře, pan... pan... Schneider. Vyzkoušet drona, jestli je pojítnej. Já? Co? No. Ano. No. Tamhle zkuste. Asi, nebo jestli bude mít svůj. Má to doktor vizor, ten váš? Mhm, jo, můžeš se připojit tam. Dobře. Jsem tu. No, takže asi vyjedem. Dobře, tak jdeme za vámi, auto. Zavořený hamru. Zdravíčko, kolegové. Zavořený hamr. Tak, pánové, přede mě. Jelínek, vy zatím vymyslete trasu k tomu bodu. Mhm. Vás mohu poprosit. Tak, pánové. Řidič, dobrovolník. No nehlaste se všichni, viď, pane Fishman. Tak jako, tak klidně já, že jo? Jo, dobře, tak jo. Takže, pan Fishman, teda Fishman. Pan Zdrobnělina, tohle auto, postavte se před ním. Tak, tam budu já, Jelínek, Fishman. Tak. Mám to poslat na nějaký vyvýšený místo? Zbytek půjde do toho s kulometem. A jo, kus předtím, ať tam na tu 117 do té vesnice, to je píčovina. Ale oni jsou nějak... Hele, tu 140 zkusíme, jestli to půjde. OK. Protože oni budou výš než tohle, ona tady bude udolí takhle dolů. Ještě se ale zapomněl takhle nějak. Vlastně nebo nějaké... Bych to dal. Yes. Pokud oblast bude čistá, nebo prostě neuvidíte žádné protiletadlové prostředky, tak máte k dispozici vrtulníky. Dobře. Otázka, pane kapitáne. Až to tam proskoutím a nahlásím, co tam vidím, mám s tím letět zpátky? No, to uvidíme, jestli to vůbec užijeme. Třeba tam bude dobrý výhled prostě z toho kopce, uvidíme. Jo, to záleží všechno na místní fauně. Dobře. A flóře. Hlavně teda flóře. Tak. Tak draky tady asi nemají. Dobře, trasu máme. Ne? Jo. Vůbec se v ní nevyznám tady. Máme. Máme, dobře. Zase tam nebude nějaký pot. Takže, zkouška vysílaček. Jednička, check. Trojka, check. Čtvrtka, check. Sedmička, check. Osm, check. Devět, check. Jedenáctka, check. 12 kaček. Paráda. Poprosím vás, už si naučte tady standard to, že jste číslo, ne jméno. Já s tím budu mít taky problémy, takže tak. Ale... pane Fishman, dozadu. máme vůbec medika? Nemáme. Máme. Jo? Máme? Byl někdo tak hodný? A kdo? Já, Ořech. Ořech. Devítka, parádička. Takže Ořek se vystřídá s Fishmanem. Ještě jedno, budu muset vystoupit z auta, tak já mě klepne. Děkuju, Fishman. Tak jo, nasedat. A první jede samozřejmě ozbrojený. Tak v jakém autě je tam? Jo, já řídím, výborně, tak skončíme ve stromě. Ne, to jo. Jo. Ne, Drobek měl řídit. Jo, to bych řídí u mě, dobrý. Tak jo, tak můžem. To bude zábava. Jedničko můžete, dvojka ready. No, jednička vyráží. Hurá. Dvojka vyráží. Brown Hotel, aktuálně vyrážíme na naší misi. Konec. Dobře, bravo, rozumím. Mi se fakt nakřivo. Ehm. Dost.
Asi někdo nasadil špatnou pneumatiku. Drobek. Ano. Nevidíš náhodou, že bys měl něco poškozeného? Ne. Jak se na tom? Nic nesvítí, jo? Oranžově nebo červeně. Ne. Jakoby nahoře vlevo, jestli mě chápeš. Ve tvých očích, nahoře vlevo. No? Ne? Dobře. Ne. Jako máme zajímavou přední pravou pneumatiku. Teda pánové, já se vám s něčím musím... Čeká, zastavuje. Poslední dobou mám nějaký takový divný zásek. Mojka zastavuje. Za co? Zásek, jakože mi to úplně dropne moc. Mě taky, pane Beck. Ale jenom na chvilku třeba, nevím, na vteřinu dvě. Nikdo není dokonalý, pane Beck, nikdo. Ale já chci být dokonalý. Já bych chtěl tolik věcí, pane Beck, já bych chtěl tolik věcí. Jo, co byste chtěl, pane? Třeba Lambo bych chtěl. A bejt prostě na nějakém ostrově. Takhle tom úplně zapadlý. Ježiš, vy jste úplně zvrhlej. Těma, že by byl ty koktejly s paraplíčkami, jestli víte. Ještě oprava. Aha. Udržíte rozestup tak 50 metrů. Ty vole, to je skorovka. Dobrý, děkuji moc. Říkám 50, ne 500. Ale tam to je pomalý, já se to nebudu. To je pomalý. Něco vybouchlo. Je, já jsem se taky říkal, ale... Taky. Bůh ví. Bylo to hodně daleko, ví, no. Bůh to ví, ale jakoby... No, Bůh to ví, ale... Teda, ale mají tady krásnou vodu. Jezírko, nebo co to je? Možné, dobře, že jsme... To je záliv. To není záliv, to je zátoka. No, tak nějak napůl, no. Ne. Zátoka, protože pak už se to mění v řeku. A Bůh ví, jestli to jde vůbec z moře nebo z něčeho, takže to může být klidně jezero. Spoustu aut. Spoustu živých lidí tu je. To je dobře. Měna. Jemná. Třeba ve... Kde jsme to byli naposled? Hraba. Tam bylo třeba úplný mrtvo. Mléka doleva. Teda co jsem slyšel. Jaká vůbec byla? Kampaň. Jednička doleva. Byla taková zvláštní, kapr nám tom zešilel, zabil nadřízenýho a zabil i sám sebe viděl potom. Viděl jsem to z záznamu, no, video tam. V šesté památce. A pak přišel Shinai, no. To je ten Fishman. Jo. Dobrý chlapík. Tom podobný. Jako kdyby mu z prdele vypad. Jo. Co to je tady vepředu, to je nějaký radar? Neviděl jsem. Nalevo to od nás to bylo, nebo? Co? Ne, tady na střeši. Jo, aha. Jednička doprava. Dvojka doprava. To se tak brutálně zpomalil. Tak a pane, jak jste 50 metrů odstup, tak se někdy je odstup 50 metrů, plus minus. A tak nemusíte prostě tak, že bych se tady rozbil nos. Jednička, vyjíždíme z lesa doleva. A sešli. Dvojka doleva. Jsme tady rychle. Jsem se nestihl ani usnout. Je, minival.
Jeli, nevzpomínáte? Já jsem žádnýho nepřijel, pokud teda vím, jako... Já to viděl! A ten určitě uhnul. Ne, on tam jenom spinkal, on tam potom co jsem udělal masáž, tak on tam usnul. Ježiš, to je cesta tohleto. Neuvěřitelný. No, tak co, už jsme tam? Ještě ne, ještě se můžete schodovat jednou minutu. Nebo už nemá cenu. No, to uvidíme asi hodně, co? Mareka zastavuje. Tak vypněte motory. Ale je tady krásně. Žádný kus. Ježiš, tady bych zůstal. Má jedno spacáka stany? Tak, klidně se napíte na jestli, teď máte poslední šanci ve svém životě. No, to byl vtip. Rozložím drona, jo? Jo, klidně si to tak z trošku z větší výšky. Nebo dálky spíš výšky, ne, kde se mají proti letadlovku, jak by to mohlo detekovat. Tak spíš z větší dálky, když to půjde, jak to zkus proskoumat dronem. Pak se nám vydáme. Ohňostroje za náma, když jsme vyjížděli. Jaký ohňostroj? Slyšeli jsme výbuchy akorát. Trochu dron nevyletěl. No. Je... Co? Aha. Já o tom nevím. Jo, to bylo ono, aha. Pánové, můžete si vyčůdat, já se tady jdu vyčůdat ke stromu. Taky. Pojďme udělat hromadné čůdání. Nechcete ho podržet? Dobrý, ne? No. A nejde to napojit. Na to, co si položil? Můžeš pořád připojený k tomu bílýmu? Ne, ten bílý už rovnou ne a jediné, co se může připojit nějaký posraný na základně, je rozbitej. Ty jsi vzal... špatný. To vypadá. Ne, tenhle jsem měl normální vybavení. Vždycky fungoval. Máš ten terminál, máš, když jsi vypilotoval tam ten... Netuším. Já netuším, proč to nejde. Proč je to rozbitý sakr? Vítejte ve světu vlastně nic. No, vítejte v takovým čarovným vesmíru jménem Arma. Víte v naší galaxii jménem Arma. Armáda. Arma. Pořád se nejde napojit? Ne. Tak co, koho přivážeme k raketě, která poletí nad tím? Ne, prosím. Asi vás, pane poručíku. Abych tam nepřivázal vás, pane Bale. Jo, když myslíš. Poručíku. Ne. Abych vás nesvázal. Ne, nechal si vás ve svý kasárně. Klid, pánové, to si dělíte pak kasárně. Je. Zdravíčko, ale, pane kapitáne, jenom pan poručík má nějaký blbý narážky. Vy jste s nima začal. Klasika. Jak to vypadá s dronem? Nejde připojit. Nefunguje? Nejde připojit. Snažíme se tam zavrtat trochu o šroubováky, třeba to začne fungovat. Zkuste se kouknout do auta, jestli tam bude nějaký nářadí.
koukám, vlček se vrátil do svých dětských let. Chválí sudy. Tady bude mít modřin z toho šutru. Pane Bek, tak co, jak si užíváte poprvé prostředí, který není v poušti? Velice, popravdě. Mám rád poušť, ale... Mimochodem máme tady vizu na nějakou budovu. MRAčko s pískem. Cože, pane Jelínek? On to vyzval akorát na nějakou budovu. Na tom to místě otazníčku. Jo. Hledám nějaký kontakty, tady, ale... Tak jo, pane Schneider, půjdem. Kašlem na to. Ok, asi vidím artilerii. Minimálně nějakou protiletadlovku. Bale bude první. Azimut 355 cca. A zbytek zástup za mnou. Můžem. A skopte zbraň. Kdo mě to tady předbíhá? Budovy před námi. Okej, zase tam mlouvám. Kamenu potom. Okej, stůj. Počít. Můžete si potišejt s mluvením? Jsou to moc zbrojený. Vypadá to na ruskou výbavu nějakou. Jo, jsou to UAZy a AKčka klasický, nic, nic moc. 26, ozbrojený voják. No tak Jelínek, tak to zahláš, že tady jsou ozbrojenci s starší výbavou, UAZy, AKčka klasická, starší výbava. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Vyčistit, nebo se vám stáhnout, nebo cokoliv co. Tady hotel, přijímám. Jak? Bravo na hotel, máme tady kontakt na náš cíl, jedná se o nějakou starší výbavu, AKčka, UAZy, kamufláž, multikamu podobná nám. Máme zaútočit, jsou to naše nepřátelé, příjem. Máme potvrzené, že se v této lokaci nacházejí rebelské jednotky, které bojují právě proti našemu nepříteli. Mohlo by se jednat o ně. Brown na hotel, takže máme zautočit, nebo... Co? Příjem. Měli by být našimi spojenci, takže radši ne. Neřešte. Dobře. Takže podle popisu se jedná spíš o naše spojence. To je celý. Nevím, jestli máme jako s nima navázat kontakt, nebo tak, já se ještě zeptám. Bravo na hotel, máme s nima navázat kontakt? Příjem. Když mám připrav, se půjdeš se mnou. Já? Půjdeme oba. Držubu. Což jsi překladatel ti nedává právo. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Takže? Zatím neodpověděli. Pane kapitáne, mi se to nezdá, tady mi jsou dávají drony a že by to měli být. Někdo na nás mluví. Se mluví na nás. Vylezí! Kde jsi? Domluv se s ním, ať to dá pryč tu zbraň. Dej pryč tu zbraň! Ne, mám ho na mužce. Řekni mu to. Já odkládám zbraň, vyjíčním to. Myšlení. Jestli to chceš risknout, je to na tobě, můžeš jít. My děkujeme. Odlož tu zbraň, odložil jsem ji já. A ti odloží i tví kamarádi. Zbytek je pro moji bezpečnost. Hehehehe.
ním, ať ostatní zůstanou tady, ty pojď se mnou. Dobře. To se mě nalizu. Zbytek máte zůstat tady. Negativní, negativní. Ať vám přijde sem. Ty přijď sem, já tam sám nepůjdu. Stačí na půl cesty. Sám tam taky nepůjde. Tak ať se setkáte na půl cesty, ať jen vidět. Tak oba jdeme k sobě, setkáme se na půlce cesty. Dobře. Jak to nám už co? Protože vy tam máte za sebou palebnou podporu. Ty taky. Ale moje je daleko. Prostě je hnedka tam. To, že vy jste kokoti, není můj problém. Maria. To je level vyjednávání. Ale jak neeskalovat konflikt. Dělejte, domluvili jsme se. Jelínek, co říká velení? Velení se nehlásí. Nemáme pobál, potřebujeme rychle. Vystřelit, dokud vy nás začnete střílet. Bravo Notel, zpráva, přijeme. Běží tam další. Vidím. Tři dohromady. Drobek, hotel, ano. Schneider, Jelínek, běžte doleva, flankněte, kdyby něco. Čtyři vojáci. Rychle. Čtyři vojáci. Na místě. Čekujte to tam. OK. Měřím na toho uprostřed. 47 azimut. Pirátko? Ano. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Dobře, sejdeme se na půli cesty. Dobře, přijímá to. Ale ať se ten... No... Co no, dělej! Ať se stáhnou trochu dozadu. Proč máte stáhnout trochu dozadu? Negativní, vaši jsou tady taky blízko. Jenže my jsme méně... Nestrkejte do mě. ...v této dané situaci. Kulka je dobrá stejná. To je sice pravda, ale přesto bylo lepší, kdyby se vaši o trochu stáhnuli. Pokud oni se trochu stáhnou, tak co já tady mám dělat sám proti čtyřem? Neříkám, ať se stáhnou za kopec. Říkáš, že trochu stáhnete, pořád. Vykašli se na tyhle ty hloupý píčoviny a rovnou se zeptej, kdo jsou a co tady dělají. Dobře, chci se scházet, kdo tady jste a co tady děláte? Co tady děláte vy? Co tady děláme my, Brej? No, jsme na průzkumu. No jsme na průzkumu kvůli vám? Sestřelujete tady drony? Takže to byl váš dron. Jenom jsme chtěli zjistit, co se tady děje. Neříkej přímo, že to je náš dron. Jenom, že tady sestřelují drony, to jsi udělal dobře. Ke komu patříte? Ke komu patříme, Prej? Karmádě. Karmádě. A k jaké? K jaké? Muslimové. Lesní. K lesní armádě. K jaké se hlásíte zemi? K lesu. Damn. Les je náš život, les je náš zem. Myslím stát. Les. Lesní republika, dělej. Nejdřív ať on řekne svoji národnost, nebo... ...které se vás. Uděláme výměnu, ty řekni svoji národnost, já už jsem ti řekl dost informací. No tak já mám říkal svoji národnost, jste na mém území, na našem území. Vy jste na našem území. Ne, vy jste na našem území. Budeme zhát? Já mám času dost. My máme dost bomb. Jelínek, okamžitě kontaktuj to velení, já potřebuji odpovědi. Bravo na hotel, bravo na hotel. Textový pole. Asi to se vyřeší v pohodě, nebo to budeme eskalovat. Všechno jen záleží na to, jak vy budete spolupracovat. My jsme odboj proti ruské agresi. Tady jsou odboj proti ruské agresi. Tak to jsou kamarádi, to jsou boys. Co homies?
No tak to jsme s vámi, jakoby. A jak vám můžu věřit? Viděli jste někdy rusáky v americkým těm, v americkým vybavení? Já právě na takovou dálku to dobře není vidět. Proto tak si kupte brejle. Ježišmarja, to jsou hlavové, to jsou dva. Proto vám pěšme na ránku. Jo, ty jo, ta. Ruchy z blbý, mě to přijde. Pane Beck, já to slyšel. Co? Já nic neříkal, já jenom říkal, že mám, proto mám fishmana rád. Takže co? No takže co vy? Ne. Ani se neopovažujte nás namířit tou zbraní. Viděl jsem, jak jste si ji trochu zvedal. Slyším, tady hotel, slyšíme se? Přepínám. Brown Hotel, ano, slyšíme, příjem. Co po vás zatím chtějí, nebo jaká je situace? Brown Hotel, aktuálně jsme v takové potyčce, kdy po nás chtějí informace, co tady děláme, z jaký jsme země a proč jsme jim tam poslali do toho drona. Příjem. Dobře, rozumím. Jelikož po vás nezačali pálit, je z velkou pravděpodobností možné, že to jsou, že to je právě místní odboj. Takže se s nimi zkuste spřát jako nějak dohodnout, protože by se nám mohli hodit. Máme se s nima dohodnout, spřátelit se s nima. OK, kap. Brown Hotel, rozumím, konec. To homies, spřátelit se, dohodnout, normálně všechny pravdu, Amerika všechno. Dobře. Slyšíte mě, pane? Co mi lezeš do krosu, kurva? Schneider? Připoj se na ten dron. Do you speak English? Can you communicate with me? Jo, vlastně ty nemůžeš do píče, vole, já jsem zapomněl. Nic, zapomeň na to, že jsem ti to řekl. To je fakt, tady musím všechno řešit za tebe zase. Dobře, omlouvám se tady za svého kolegu. To musí být ostražitý, protože se v této oblasti jsme zaznamenali už pár ruských útoků. Tady se omlouvám za tuto prvotní agresi. Omlouva se přijímá. Dobře. Takže, jakoby... Normální. Ano. No my jsme Američani. No, to už jsem řekl i tamhle tomu vašemu. Ano, on... No, on je takový... Dobrý, vstát. Schneider přestal na ně mířit. To vidím, dobře. Věřím, že my bychom mohli spolupracovat. V to já věřím taky. Takže... Má... Nebo jako hodilo by se, kdyby jsme spolupracovali jakož tuto válku, kterou tu vedeme, prohráváme. Hodilo by se nám pomoct. To jsme si všimli. Takže jakoby... No tak co v tuhle chvíli plánujete? Třeba vám můžeme pomoct. Můžeme chvíli, se spojit. Se snažíme zajistit tu naší pozici a plánujeme útok na jedno z místních ruských. Na jeden místní ruský sklad. To jsou novinky. Pane Beck, slyšel jste ho? Já jsem vedle sebe týdně. Ježíš. Jo? No, a co říkal? No, že byli to, že prostě v tuhle chvíli se snaží zajistit tuhle svoji oblast a v noci plánují útok na jeden z ruských skladů. Okej, tak to jdem naplánovat. Tak na tom se můžeme domluvit, můžeme to naplánovat společně. A realizovat. Dobře, ale chybí nám pár zásob. Jestli byste byli schopni dodat nám nějakou munici? Chtějí munici. No, jo, řekni mu, že kontaktujeme velitelství. Dobře, kontaktujeme velitelství. Dobře, děkuji.
Jelínek, za chvilku kontaktuj velitelství, že je potřeba dovíst na podpazník pár kusů munice. Rozumím. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Tady hotel, přijímám. Bravo na hotel, došlo k úspěšnému navázání přátelství s kontaktem. Požadují po nás zásoby munice a chtějí napadnout nějaký sklad. Tak se s nima máme domluvit. Příjem. To je pro nás velice výhodné. Uvidím, jak kolik munice jim budu moct darovat, ale za chvíli by měl výjíždět konvoj s touto municí, tak tam počkejte na jeho příjezd a pak uvidíme, jestli se ještě něco objeví. Dobře, takže je to pro nás výhodné se s nima spojit a zautočit na ten sklad, takže se s nima máme o tom domluvit a konvoj s tou municí už by měl být na cestě. OK, tak pojďme blíž, už nemusíte, můžete zvednout troje. Pane? Dvé jméno. Zdracuj tě, tavariš. Na koho míříš? To neskoušej, jo. Uklidni se, jo? Hele. Halo. Ano, ano. Konvoj s nábojem už je na cestě, mohli bychom se tady zatím u vás ukempit? Ano, ano, můžete. Máme, kdybyste něco potřebovali, tak máme sice nějaké limitované zásoby, ale něco jsme ochotní se rozdělit, proto jsme právě požádali, jestli nám nepůjčíte nějaké zásoby, ale ten malý kousek, co tady je, tak než přijedou ty vaše, tak si klidně něco můžete vzít. Vy tady máte nějaký proletí letadlový zbraně, že? Máme vzadu nákladák. Taky letadlový. Je to starší model, ale stále střílí to dobře. Tak s tím, že jste se střelili pár dronů, tak to vidíme, že jsi jako... No, to není moc těžké, ještě dron létají pomalu. No, ale kurva vysoko. Já se malé věci, co mě chtělo zvýšit na základce, tak je tam byl jeden stůl a zbytek plný hovno. Oh. Když jste jim ukradl stůl. Pane, počkej, ten stůl je jejich nejdražší věc, kterou tady mají, nechte ho. Omlouvám se. Já se tady jdu trochu porozlídnout, že co tady mají, třeba najdu něco k jídlu. Vy nemáte svoje. Mám, no. Mám, ale vždycky se hodí mít víc. Pane Fishman. Ano? Přestaňte síkovat po jídle. Ale proč pak? Protože to je... Ještě jednou někdo zvedne ten stůl, tak já ho vás zvednu taky. Možná to narovnejte, ten kdo to zvednu teď. Kamo, nevím, kdo je tady čaroděj, ale... Normálně tady mají větrný mlejn. Jo? No. Tyho? Když vylezeš ven a podíváš se doprava nahoru na kopec, tak ho tam uvidíš. A ty malé mouku. Jsem se lekl, že tyhle dveře nemohli. No jo. To už je dobrý retro. Jo. Topí dřevem, balíky slámy, minometné pozice. Co víc si přát? Přesně. No tak, kdy tady probereme ty... No, tenhle má trošku jinou kamufláž. Jde to? Mluvte už normálně, už musíte šeptat. Ne. To je přednější funkčnost toho drona.
Takže to fungovalo, jo? Já jsem vás neslyšel. Fungovalo to? Já fungovalo, to třeba uložená, je to v pohodě už. No, ano, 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 ano. Já mám průjem, víte? Fishman. Kde je Fishman? Fishman je někde vzadu. Nemáš si žrat všechno, co uvidíš. No, Fishman si je pro ty zásoby, ne? Nějak. Jaký za... To je kretén! Ulal jsem, ulal jsem, ulal jsem. Já už vidím konvoj. Ty vole. Ty vole, tak to mám dostupy. Co mi ho vyndej teda? Fishman k vašim službám. Tak, jak to provedem? Co? To bylo od nani, jakože. Jo. Blčím. No? No? Načítáte, nebo? Čekám, než mi něco řekne, abych to mohl přeložit. No, já čekám, až to přeložíte. Co řekl? Já jsem jim to řekl. Řekl, jak to provedeme a čekám, až mi to řeknete. A jak to provedeme, pane? Pán chytil drobkovinu. No. A hlavně zjistil, kde ten sklad je. Jo, tam ten sklad. Ty mi mě, paní, maješ. Do you speak Russian, my friend? Can you communicate with me? We need information, how are we gonna do it? Myslíte, že by ho pohodil granát? No, protože v momentu, co byste sem hodil granát, tak by vás probudil soud. Jo. Hodně soudně. Communicate with me, my friend. Or are you high on vodka, my friend? Speak, please. I need to communicate. Na co někde vzadu úplně. Já se zase sednu do trubky, nebo nevím. Ne, tam pojď. Mluvíme s tím samým. Zákaz sezání trubka. Oh. To platí pro Fishmana. Let's go, takže já můžu. Můžeš. Under the sea, me and your mother are making your brother under the sea. Tururu. Myslím, že vám jenom nerozumí, nebo že je mu to jedno. Já se potřebujete. Já nevím, jestli doufá, že jakoby uděláme všechno za něj, nebo že jako zjistíme se informace. Není pravda. A co? Fortnic? Jo, zdravíčko, abyste se vzbudil. Už zas usnul. On si protahuje hlavu. On si protahuje hlavu, nechte ho bejt. Dobrý ráno. Co potřebujete? No jak to provedem? Máte nějaký plán? Ano, máme plán, že na ně zaútočíme ze zhora, z kopce, ze stráně. Plus ještě pojedeme jeden útok ze zdola. Neboli je dvě cesty. Dobrý, a kde to je z dola, z hora? Kde to je na... Co to je? Jejich sklad se nachází kousek od tohoto místa a je to... Aha. No. Oni neví, kde je? Ano, víme, kde to je. Ano, ještě nevíme. Na této mapě se blbě, blbě hledá. Je to... Je to malé městečko... Listoil nachází se severně od této lokace. Nachází se to v malém městečku Listoil od této lokace. Pane Jelínek, vy umíte taky rusky? To, no to tak jako mé názvy mě, těch jsou stejný, že? Tak kdo ví, třeba to je nějaký brand alkoholu. Dobře, takže teďka... No, takže...
momentálně chvílička na ty vaše náboje, plus pak počkáme, až přijde noc. Takže se tam můžeme rovnou už vyrazit, anebo jestli teda to musíme provést, no vlastně nevím, mě to je celkem asi tak jedno. Samozřejmě jsou tam civilisti nebo ne? V civilisti z našich zdrojů se tam nenachází. On ti rozumí, ty píču. Je tam něco důležitýho, tam skladu, nebo to píšu. Ani angličtinu na... A to jsi to nám řekl teda brzo. No tak nikdo se neptal. Dobře, vy, pane... Ano? Pane naše, nachází se v tom něco důležitého v tom skladu, nebo to můžeme prostě odbombit výbušninami? Munice plus zdravotní materiály, které mi se hodily. Víš. Dobře. No, v tom skladu se nachází munice, zdravotní materiály. On však mluví anglicky, my jsme mu rozuměli. No. já jdu do trubky. Ne, mají zákaz do trubky. Jak zastřeli? Okamžitě se vrať. Dezerce. Jiný mě omluvte, musím ještě jít plánovat do víc detailů ten útok. Ať neselžeme. Takže co, teď tady máme čekat, nebo? Počkejte, až přijdou ty vaše zásoby a pak se vyzbrojíme a pojedeme. Dobře, máš povolení do tubky. Užij si to tam. Tak dítě, ty vole. No tak pánové, můžete si schrupnout tak na 30 hodin. No, dobré, já se nebudu otáčet. Já se jdu na to zpravdu. Ože. Tady opakuji, tady hotel na Bravo, slyšíme se. Bravo na hotel, slyším, příjem. Máme dost velký problém. Kapitán, jež... Bořech... Osobně a... doprovázel... Slyšíte si pišmená, dojde pro auto. ...převoz. Dovezete je sem, jasný. Tak byl unesen. Dobře. Jeho konvoj byl napaden. A nemáme o něm žádné ztráty. Ze zprávy. Jedině víme, že je stále naživu. OK, máme problém, ten konvoj, co jsem jel, byl napaden. Bravo na hotel, máme hledat někde po cestě k nám, jestli tam nebude ten konvoj příjem. Poslední jeho lokace byla na dřevěném mostu u benzínové stanice. Tam v této lokaci nám naposled hlásil. Bravo na hotel u dřevěného mostu přes tu řeku, příjem. Ano, to bude ten, přímo naproti benzínové stanici. Bravo na hotel, rozumím, jedeme se tam podívat, konec. Jelínek, jaká je situace, co máme dělat? Byl ztracen kontakt s konvojem, známe jeho pozici, na minulou tam cestu, máme se o to prostě posarat, nejspíš byli napadeni. OK, všichni nasadujete, jedem. Počkejte na trasu od Rora. Přeskaz. Zatím najďme na tu silnici, co jsme přijeli. Jednička vyráží. Dvojka vyráží. Na mapě je vyznačeno místo, kde byl poslední souřadnice. Okay. Jednička na cestě, kudy dá do Betléma. Už je to vyznačený. Takže můžete.
Dvojka doprava. Kontakt před náma. To je. To jsou naši. No ale proč? Co to je? Prosím tě zahlaš. Mm-hmm. Si, že to je projel naše vozidlo. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Rozestup. A to na tý mapě strašně špatně vidím. Dvojka doprava. Bravo na hotel, zpráva, příjem. Tady hotel, bravo, rozumím. Bravo na hotel, aktuálně jsme vyjeli z bodu otazníček a proti nám vyjelo naše auto. O co se jednalo, příjem. To byla dodávka té munice, o kterou si zažádali. Bravo na hotel, takže ten konvoj byl jenom to jedno auto, příjem. To byly dvě auta. Byl tam jeden Hammer s kulometem plus ta dodávka. A máme zprávu, že úspěšně dorazili do cíle oba dva. Bravo na hotel. Takže ten konvoj to není ten muniční, co jeli k tomu tazničku, to je nějaký jiný konvoj. Tam dorazil a ten s kapitánem, ten doprovázel jiný. Bravo na hotel, dobře, rozumím. Pokračujeme dál, konec. Dobrý, takže se jednalo jenom o jiný konvoj, ale furt je někdo v nesnázích. Proč tam nepošle někoho jinýho? No. Míčka zastavuje konvoj z levý strany. Pěstujte, kryjte to z toho kulometu, kulometčík zůstane zbytek vystoupit, jdeme tam. Připrav si minou hledačku. Rozumím. Půjdem za Fishmanem česně. Kulomet, krý nás. Zástup, za minou hledačku můžem. Ne, nestrkat. Nepředbíhat se. Krucina. Fishman zkontroluj to. Někdo se plíží dole. Pod autem. Kontakt pod autem prý. Pod autem. Jo. Máš. Zdravíčko. Jste v pohodě? Ne. Je v pohodě. Vlesti do blast. Fishman vysvětnil. Beru si jíst. Trojka crash out. Devítka west. Maskara north. Kulomet, kryj ty cesty, jak tam stojíš. Na nás nemusíš koukat. Jo, čtvrtka, rozumí. Mám tady mrtvý, mám vzít doktor. Jo. Dobře. Co se stalo teda? Byli jsme napadení. Ještě zkontroluji ostatní, jak jsou na tom. Z lesa vyjel autobus. Ten nám zablokoval cestu a pak přiletěly rakety. Odpálili první auto a odkud přišly rakety? Nějak rychle. Vozidlo na 135 civil, pozor na ně. Odkud přišly ty rakety? Z nortu, ze stejného směru, odkud vyjel autobus. Ok, co se dělo potom?
Jedině viděl jsem střípky a jediné co vím je, že otáhli kapitána, naložili do auta a odjeli s ním. Tam. Jeli s ním zpátky na nor po cestě. Takže tudy. Ano, ano. A střípkem lesa, co jsem tak viděl auta projíždět v dálce, tak jeli nahoru, na nord. Dobrý. Kam mohli jet, jo? Bylo to nejde. Dobře. Jelínek? Ano. Zahláš na vědosti, že to byl útok na ten konvoj z lesa a že jediné co víme, takže jeli a i ten útok přišel na nord. Brown Hotel, Brown Hotel, zpráva, příjem. Tady hotel, příjem. Brown Hotel, konvoj byl napaden, útok přišel z nortu a zase odjeli na nord. Příjem. Rozumím, na nortu spekulujeme, že mají základnu, takže se v této oblasti pohybujte opatrně. A vaším úkolem bude, pokud kapitán žije, tak ho najít, jo, zavolám si, nebo případně jeho příznámky. Máš na spojení? Bravo na hotel, máme je přivízt hnedka zpátky, nebo jaký jsou další rozkazy, příjem. No pokud najdete kapitána, tak ho samozřejmě hnedka přivezte zpátky. To je nějaká... Dobrá. Kapitána potřebujeme, protože vlastně nás tady drží pohromadě. Tak je to tady motory, pak je to voltech. Má tady být nějaký kapitán, buď to živej, anebo když mrtvej, tak máme najít jeho doktegy a máme je zavíst na základnu a asi jeho mrtvolu taky. Toho odvezli. Kapitána? Ano. OK. Bravona Hotel, mám špatnou zprávu, kapitána odvezli. Útočníci, příjem. Tady hotel, to je Northwest, tak potřebuji North. Northeast. Bravo na hotel, kapitána odvezli útočníci, příjem. To znamená, že nejspíš bude naživu, takže vaším novým úkolem bude zajistit vlastně kapitána a získat ho zpátky živého. Jak jsem mi říkal, pokud budeme spíš, tak splnil příznáci. V tomto úkolu, jakož vím, že prostě je to velká oblast, tak ale objevili se, jelikož tady máme ještě jedno záložního drona, tak jsme viděli skupinku dvou aut, jak jedou do místního velkého města. Omlouvám se, vypadl mi signál, dejte mi chvilku. Pan tady schytal klepavku, jak vidím. Už je zase v zase ne. A ano, teďka jsem si to zkontroloval s komunikačním a jeli směrem do Fiosteinu. To je pana Schneidera, dobře. Hledejte Fiostein na mapě. Cože? Brown Hotel najednou se o Floten a ne Fioten, příjem. Ano, ano, omlouvám se. Špatně jsem to přečetl, omlouvám. Já jsem říkal, že nejdroj to tam proskoumá. Brown Hotel, rozumím, v tom případě náš úkol zní vydat se najít kapitána na Floten a dovíz ho zpátky na základnu. Správně, příjem. To vypadá nějakou bázi. Bravo na hotel, takže náš rozkaz zní pronásledovat nepřátelé na Floten a přivízt zpátky kapitána, příjem. Ano, ještě jednou opakuji, ano, přesně tak. Dobrý, takže jo, máme se vydat za nima, na ten Floten. Prej někdo na něj měl kontakt, nějaká naše rozvědka, asi hádám. A máme osvobodit kapitána toho konvoje, tady co byl.
když mám jít na floten. Jo. Já se dát jedem. Mohl by si prosím někdo převzat řízení jedničky a potřebuji na chvíli přemýšlet. Dobře, děkuji pane Schneider. Já musím jít dana. Pane Velček? Ano. Zvládnete to odřídit a potřebuji na chvíli přemýšlet. Mám nové zprávy, buďte ostražití, má se tam vyskytovat velké množství nepřátel. Bravonatel, rozumím, budeme se dávat pozor, konec. Je tam hodně nepřátel, takže to bude docela dost drsný. Proč jsou, veš? Tak pane metodima, ne? No rovně, no. A... tam se dostaneme přes ty polňačky snad nějak. Tam už je dávno nakreslá mapa. Čekavější. Člověka vyjíždí? Furt máme pravou přední pneumatiku retardovanou. Jednička to levá. Dvojka doleva. To byl jaký směr? To je jedno. Já jsem slyšel doprava, jak zrovna utnul tu vysílačku, tak aha. To cvaklo a bylo to jako p. Já se omlouval. Ale je tady nádherně, zůstal bych tady. Jo, kdyby tady nezuřila válka. Ale zatím jako nic moc teda, na válku. Kdo říkal, že tady je válka? No, oni ne, ty se kterýma jsme se spojili, říkali, že tady spolu válčej. No tak možná v jejich měřítku, ale v našem to je takový jako, no tak válka. Válka to může být, to jako takový. To je rovně. Válka nemá jakoby daný úplný měřítku. Válka může být na 100 km čtverečních a mezi dvouma skupinama jenom. Je to válka. To je takový pošťuchování. No, takový nepokoje ve vesnicích, no. Jo. Jakoby... Ty vole, něco bouchlo. I když bojujou dvě vesnice mezi sebou, tak je to válka. Jo, já možná vím, co to zase bouchlo. Já mám dron? Další dron. Takový. Proč? Schneider? Pro ně se vláda neuvěřitelně. Načkám S jako šílené, ale nejde ten pořád nahoru. Co to je S? Má 150 km. On tam má takovou klávesu, víte? Na tom svým terminálu. Já myslím, že to má joystick. No, nemá. Vozidlo? Retardovaný terminály. Cením, že to nebyla bomba, ty vole. Já taky. A tam je spoustu cest. A to auto vůbec nejede. Je to Hemi, co chceš? Jo, splnilo pancíř, tak bych se tam cítil bezpečně, ale takhle. Tohle, tady aspoň hodně někdo kámo. Vozidla, vojenský? Nebo jo, civilní vozidla, nakonec. Tam ona jak se práší, tak skoro nic nevidím. Fakt? No jaký průzračný oči asi. Já vím, čím to bude. Já to tam dělám na poslední chvíli, tyjo. Hej, doufám, že to má pořádný ano, brzdy. Co to bylo? Jaký ano, ano? Já vůbec nevím. Já nevím. To byl úplně misklik. Já jsem klikl na vysílačku. Ty chtěl vytáhnout brko z kapsy a šmátnul po té vysílačce.
Jo, vlevo, vlevo. Jednička vlevo. Dvojka vlevo. Slyšel jsem něco smaženýho? Já jsem slyšel toho, o Fishmana. Jak tam žádně něco o jídle. Co zase se mnou, pane Drobek? Fishman mi to jídle. Fishman. Příjem. O čem jste se bavili? Nevím, jen jsem slyšel vaše, teda moje jméno z vašeho auta. Jsem na areál. O čem jste se bavili, Já jsem slyšel něco smaženýho. Smažený humor. Že pan pan Vlček říkal, že to nejede, tak jsem řekl, no jo, no to jsou ty smažený humři. Aha. Tak to jsem ještě nikdy neměl. Píčko, tady čtvrtka. Ty vole, to jsme blízko, na, to jsme kurva blízko. Potvrzuju, jsme hodně blízko. Auto nechte pod kopcem. Teď doprava to. Nech je tady. Projeká stojí. Vystupujem. Jdem na kopec. Nejde připrav dron. Máme rovnou nasadit výbušiny. Můžeš, kdyby něco. Stačí jedna, ne? Kolik jich máš? Mám dvě lehký, dvě těžký a zbytek mám mini. Tady tam jednu lehkou jenom. Na vestu je od civilista na kol. Dobře, připraveno. No to je neuvěřitelný. Pane Žadr, pak a teď to sletí. To je ta nová technologie. Jakéže Azimut na tom kole? Na jakém kole? No, nějaký civil tam byl. Jo, civil. Halo, Azimu, kdo to hlásil, toho civila? Hlas. Ty pičo, už ani nemám výhlas. No a kde byl? Vidím auta vojenský z 60-61. No, nástřel. Nástřel, pozor. Tam aha, lidi. To bylo po dronovi, ok. Odpal to. Počkáme, než dopne. To by mohlo stačit. Ok, tam někde. To je vlastně nic nedělal. Tak jo, rojíce, jdeme. Já se střelil toho z drona zprava, jo? Takže tak. Rojíce, chůze. Gunu před sebe. V případě nástřelu rozhodný z klíce. Kontakt na civila s červeným. Opakuj. Kontakt na civila v červeným, v té uličce uprostřed. OK, dávajte pozor na co střílíte. Čtvrtka potvrzuje. Neozbrojený. Stáčíme na jíst malinko.
Na střel. Pýtě se. Od Bejla dál, flankněte je zprava, oběhněte si malinký oblouk. Pravá strana rovnice ode mě, oběhněte si je zprava. Od Bejla nebo včetně? Píče, vole. Ale oblouke, nechoď tak blízko, nechoď tak. Te smoky. Bacha, bacha, tady je přímej nástřel na nás, jo? Nevím odkaď vůbec. Zástup za mnou. Jo, hele, jste v pořádku všichni. Jo, zatím jo. Jo, jo, jo. Ale lítá to teda těsně kolem mě. Já taky ne. Smoky jsou dobrý na ústup, na útok nic moc teda. Ok, zkusím ještě víc zprava. Dem. Dobře. A nechcem to pak zkusit rašnout k tomu plotu. Nástřel. Zase. Nástřel. Jdem k tomu plotu. Dneska už bíhá. Kraju. Jdu. Jde na našové místě. Kde je někde z toho okna, ne ty vole? Granát. No nevím, bacha, jsou tam civilisti, žádný granáty. No, to je pravda. Fleše maximálně, ale teď je to jedno. Jdeme, za mnou. OK. Tohle bude risky jak debil. Vidíte někdo toho zmrda? Ne. Tam se rozbilo okno, ty vole. U plotu. Vidím tu motorky, vidím tu to auto, ale nevidím vole nějakýho idiota. Dobrý, přelejzám, jo, krejte mě na těch dveřech, dřevech. Kryju budovu. Můžem líst. Jau. Píče, vole. Jo, běž. Okej. Vyčistit areál. Jsme na nortové straně. Kontakt. Budem na vás mít vizuál, Blue. Check down. Kryl. No down, on není mrtvej, ale. No, kontakt down. Je tu někdo vanej? Kde Ondra? Já taky. Musím se zavázat. Provazuju se. Já nic nevidím přes ty smouky. Můžu tě poprosit, jestli seš volnej, nebo máš teď práci? Hele, nevím, jestli ten cel je dole, nebo ne. Přeběhneme tu přes smoke pod budovu. Vyčistíme hlavní. Vstupujeme do hlavní, hlavním vchodem. Tak, a jsou zraněnej taky. Super. Zvládneš to? Krucinál. Jo, ale krvácím, ale já nic nevidím přes ten smoke, jo, takže nemůžu tě kryt nic. Dobrý, tak dobře, tak z druhé strany, aby mě neobešli. A nebo mi pojď pomoct, jak chceš. Fishmany dole, ošetřit, rychle. My teď očetřem vlčka. Noho. Zavřít dveře, vyčistit. Zase někde v trávě, ne? Určitě.
Ukážeš mu kontrolu. V hlavní budově. Prosím, bo já nemůžu psát ani do toho chat. Prosím, Zeuse. Proto otáčej. Please. Víš co, kontroluj mu dech prostě. Tam budu dělat CPRko. Už jsem mu dal i adrenalin, takže vidíme. Dolní patr čistý. Dýchací cesty nejsou volný. Nejsou? Tak ne. Otáčej. Jo. Jo, spání odstraněno, měli by mít volný dýchací cesty. Dobře. Tak mu to furt kontroluj. Další věc. Zkontrolovat puls. Tak. Žádný CPR-ko permanentně. A kam zmizel Ondra? Někdy vedle vás kousek. Hlava narovnaná. Srdeční tep má silnej. Silnej? Jo. Aha. Změna příjemná. Piči, já jsem to nezačal streamovat, ale nahrávat, takže to budu muset, vole, uploadovat 2 hodiny. S mým uploading rychlostí. Super. Ale má jenom v podstatě jednu... Mě tady člověk tady nemá zbraň? Nezabijte mě, já mám informace. Tak už jim, kde jsou jasné. OK, ošetře se dobrý. Kontroloval jsem ty dýchací cesty. Teď ještě předtím než si... Pomoc, jak to, že ležím tak dlouho a nevykrvácel jsem, vole, to mě zase, vole... Trefil, ne, já jsem dostal jakoby dost čoček, jo, ale... To bych musel vykrvácet. Lítalo ze mě maso, mám taky pocit, že to ten mod nekontroluje, takže já jsem prostě dostával hity a spíš modřiny, no. Nevím, co mi bylo. Mě to zajímalo. To nechcu, ale chcu tohle. Schneider dole. Tak. Jo. Tak to bude dobrý, no. Trojka zelená. Ostatní všichni stav. Schneider je dole. Čtvrka zranina. Zelenina. Schneider je dole ještě jednou. OK. Blue, blue, blue. Postupně. Ořech. Zelená. No to snad ne, vole. Ušiera, jo to... A Vlček? Vlček, teď ho ošetřeme. Ale. Ne. Třeba něco. Ne. A ve vrchní base jsou nad náma ještě nepřátelské jednotky. Můžu tě jenom teď rychle zneužít na chvilku. Jasně, povídej. Dobře, zkontroluj mu puls, jaký má. Jdu na to. Dobrý pánové, já vás tady jenom obejdu. Dobrá, dobrá. Tep, žádný. Děj CPR-ko teď permanentně, prosím tě. Máš ještě čas. Jo, provádím CPR. Kontroluj puls, kdyby naskočil. Okej, okay, pánové, tady jste na ráně, hele. Jo, bohužel, nemůžeme dřív. Tam byl v budově dole, ale nevím, jestli jsem mohl sundal nebo ne.
Tady by to už mělo být čistý, si myslím. Nebo jakože kápem se. Vlčka, léčíte? Ano, Vlčka, my se teď staráme. Mě jdu to zkontrolovat. Já jsem neschopnej tady stát od toho rukojmího. Tak, pozdě. Jo, tak Vlček, ten už nebude. Dobrý, pojďte, pojďte pročistit tuhle tu budovu, jo, za mnou, hezky. Tady počkej, tady zamknu. Tak, jdem, nastřel. Ještě jednou. Dobrý den, pokračujeme tady, ať nás to nepostřílí. Okno. Dveře. Dobrá. Dobrý, vstupuju, jo. Jo. Tady je to čistý, tady je to čistý už. TF. Tady jsou schody nahoru. Jsme barikádovaný. Tady zatím je to ten zátač. Tak potom. Odkud to zase střílelo do píči? Dovnitř, jdem. Dovnitř? Čistý. Dobrý, tak to bylo někde z těch budov. Bacha na ty okna, jo, bacha na ty okna. Můžu píknout z toho okna? No, můžeš to zkusit, jako. Dveře neotvírej. Tady tyhle si nalevo zkus. Čistý. Jo, ty jsou, aha, to jsou dveře otevřej, okej. Okay. Tak, tady by měly být naši, to neotvírej, aby jsme se nestřetli. Ty dveře nahoře asi nepůjdou. Dobrá. Ne. Dobrý. Hřešek čistý. Viděl jsi něco z toho okna? Jo, zastřelil jsem. Výborně. Takže dobrý. Tak jo, jdeme ven. Tak, tamhle jsou naši, jo, bacha. Jo, vidím našeho. Okej. Okay. Máme na vás kontakt, jsme na Eastu od vás. Vesměs žlutý, ale přišli jsme o Vlčka. Ej, je to ale zruším, ale už. Dobrý, tak teď se tam teď dva hlásili do vysílačka a slyšel jsem ano, nic. Ano. Ty jsi to hlásil za nás, ne? Že jsme žlutý, ne? Ano, ale teďkon se dva hlásili do vysílačky, nevím vůbec, co se hlásilo. Vůbec nevím, nic. A já nemluvím do vysílačky, halo? Dobrý, asi se s nima spojíme. Postupujeme k vám z Eastu, jo? Blue. My víme, pan super. Drobek se mu zamačkala vysílačka asi. Mhm. Jeho drobkovina evolvuje. Ale trošku opačným směrem. On do ní pořád mluví, když je mrtvej. No. Já kapitána Beke, mám zkutrov tím dronem. Ok, tady to je čistý? Já nevím, Fishman, vyslechni toho zajatce. A já kreju ten příjezd. Slyším. Výborně. Drobek teďka nemluví, ale má pořád zamáčklou vysílačku, to je skvělý, to mi stojí. Mě taky stojí z toho, ty vole. Řekl jste, ať pro něj dojdu. Ne, já jsem říkal, že to vyslechneš. Když mě klepne. Takže zdravíčko, pane. Co pak víte? Já. Svobodu, já ti provrtám kulku hlavou, dělej mluv ty sračko mrka. Ale... Dělej! Dobře, váš kapitán.
jinou lokalitu. Kde je? Jakou lokalitu? Je... To je zajímavý, jak jsi vytáhl tu mapu se svázanými rukama. No, kde je? Mluv! Je vlastně v našem skladu, myslím, nebo před naším skladem. Kde? Nech mě typovat. Listoil. Ano, jak to víte? Nevím, nemám to. Takže kde je? Je... Je... To je jedna. Je malé... Před naším skladem. Jako tady? Ano. Dobrý, díky, čau. Takže co že jste to viděli teď? Že dnes ty konvence byly dodrženy. Jo. Já si vezmu to, tak nepamátuji. Přeložím pod zpátky k autům a jedem. Nemůžeme se vypřít motorky. Jelínek, ty to mezi tím zahláš na velitelství, že máme info, kde je, že je v těch barákách před listolní. Co pokud Jelínek, stejný problém. Jo, ale už tady vidím cestu. Mimochodem potřeboval bych potom medika na zašití. U aut, ok, tak pak u auta se to nespěchá. Já to budu potřebovat taky, mimochodem. Brown Hotel, zpráva, příjem. Tady hotel, slyším. Brown Hotel, dobili jsme část té základny, našli jsme tam nějaké informace od nějakého týpka, ten nám řekl, že se kapitán nachází v tom skladu, na který se má zaútočit s našimi spojenci. Příjem. Dobře, Naše nádito je asi stále jenom bez kapitána. Bravo na hotel, rozumím, takže máme počkat na ten útok, nebo máme na tu základnu zaútočit už teď, příjem? Teďka tu oblast zatáhneme dronem a kapitán není v tom skladu, je v malé vesničce před tím skladem. Takže na to zaútočte, vemte ho a dopravte ho na základnu. Bravo na hotel, rozumím. Konec. Označí někdo cestu? Kde pak je ten medic? Jo, tak já si nastoupím. Jo, tak. Cesta hotová. Vy jste... Jelínek. A ještě... B3. Ještě tady. Co to je, ježiši? OK, já jsem jednička, jdem. Tak, jinak... měli by ho držet v těch... v té uličce mimo to. V takový odbočce předtím. OK. Bych to doslova říkal. Jděte. Vyhráli jsme, neudělali jsme žádný. Jste jednička, otečte. Však jste říkal, že vy jste jednička. Jednička vyráží. Ano, právě jsem to znovu upravil na to, že jste jednička. Tečka, nazdar, čau, věď. Pěkný vzorek. Vy jste mě pěkně zašil. My používáme pak lékárničky. No. No já jsem totiž právě úplně jako zdravý, víte? To funguje takhle. No ano. A proč to nepoužívám? To nevím, protože by to bylo moc OP. Kurva. Je, no tak... On spadnul sám. Vlastně to kolo se mu urvalo, vole. Jo, jo, jo. To se viděl, jak se mu kolo urvalo. Viděl, no. Vpravo. Nešťastná tragédie.
Mě zase za chvíli něco praskne z vás. Praskne péro. Vám podám ještě jednu. To, co? A, pane B, ale to vám jakoby nevadí, že? Nebo to vidíte normálně? Jsem slyšet? Já jsem se obvázal. Bohužel, pane B. A bylo to v pohodě, no. Co to bylo? Buračka. My jsme je trošku předjeli. Jsem slyšet? Jo. Ano. Já, že nikdo nikde neodpůjde. A tak to nebyla otázka, ne? Šutr! Dobrý. Já jsem mohl, mě přišlo jako kdyby se měli letět prostě rovně. Strom, já, dobře. Kde pak je naše původní jednička? Jo. Dobrý, držíš se nás. Aha. Zajímavé to. To myslíte? Ten odraz v tom zrcátku. Jo, ty jsme viděli při cestě... Aha, tak teď už jsme ale narvali. Jo, když se zadíváte do toho odrazu v tom zrcátku, no. Nevidíte se nějak jako divně v tom zrcátku? Ne. Ne? Koukám trošku do strany. Ne, že jo? No, tak lehce. Já to teda docela hodně. Něco koresponduje. Co je? Nic. Já si myslím. Až tam dojedem, tak to bude rychlá akce, jo? Jasan. Jestli souhlasí, to teda. Jo. Vleme? Mhm. Zkusil ses relognout? Teďka to zkouším. OK. On ti když tak potom Adam může nechat toho satana... Nastřel, nebo kdo to vystřelil? Aha. To už je moc daleko, vole. Hej, tak já jsem dement a funguje to. Dobrý, vole, já už na to jebu. Tak, kde snad? Pípíčo. Aha! Ale tak to jsme... Ven! Rychle ven, schovat se za ty šutry. Pojďte nás sem pokryt s tím kulometem. Velikou tam zůstal. Já vím. Věřte si, ne, pojďte sem s tím autem. Píči, ty smoky! Já ještě chcípnu.
na mě prostě střílí přes ten smoke a přes mě nerfujou. Ne, tři, na zemi. Aaaaaah! Jste v pořádku? Kurva, no nejsem. Jo, já na zemi. Dobrý, já vás zašlu. Dobrý, kdo je naživu, vemte to auto s tím kulometem, pojďte sem a rozstřílejte to na kusy. Tak dobrý. Pořád to můžu odjebat výbušinou, jsem přesně u toho baráku. Tak to tam polož a odjebej to. Jo, měl bys to být v pohodě, jste zašitej. Počkej, vlastně ne, vole, tam máme toho. Technic! Mám to odjebat nebo ne? Další už ne. To odjebal ani tu první. Co to auto s tím kulometem? Jedu. To oni hodili granáty, takhle? Kde je ten kapitán? Nevidím. Ty vole. Kde? No nikde. Aha! To je problém trošku, ne? Našel jsem jeho jednoranku. Nastřel? Bacha, někde za tím smoukem. Můžu zkusit vysprejovat. Au. Taky. Pojď za kámen. To už nesli. Ty vole. Jau. Za kámen. To píči. Já vás ušetřím, zašijte se ideálně, jestli. No jo. Zdravíčko. Zdravíčko. Běž jim helfnout z levý strany, jo? Bacha, aby tě nesestřeli přes ten smoke. Co to střílí? Dobrý, já vás teď... Jaká je situace? Prej ani není potřeba. Můj se vyptat, jaká skurvená opice mě přejela, když jsem byl na zemi. Aha. To bylo. Ne. Přiznal krásně. Vy jste pořád vedle mě? Ano, počkejte, já vás ještě šiju. No. Tak a měl by to být v hodě. Ještě si dejte prášky. To přežiju, to vydrží. Dobrý. Okay. Kde máme toho kapitána? Nikdo tady není, tak jdeme. Jo, super. Je tady pan kapitán, mám ho. Za záchranu. Nevím, co bych tady zápočal. Následujte mě, do auta. Jdeme, pojď. Jo, chápu. Nástřel! Nástřel z vestu! Odkud? Schovejte se, skryjte se. Odkud? Z vestu! Střílí po nás raketometem! Piči! On mě prohodil zdí! Au! Kurva, ty vole! Tak tady lehlo hodně lidí. Pojď dovnitř! Drobek, dovnitř! Dělej! Můžu. Zevnitř se postřílí, tady nejsou okna. Kde? Tady jsou dveře, ne? Do piči nejsou. Přebíhám za barák. Kdo potřebuje? A kde jste? Tady. Je tady někde jiný východ? Není! Pojďte, rychle! Teďka zranina! Máte vizuál na někoho? Negativní. Další nástřely. Má někdo vizuál? Negativní. Ne. Tady jeden tak jsou zneškodněný, třeba pan Bech. Dobrý, můžete chodit, že to mám, že to
patrně našrapnel z toho vybuchlýho auta, ale... No. Kde máte zaparkované vozidlo? To musíme nějaký najít. Ty vole! To je... Dobře, je pan Beck. Jo, dobrý. Ještě se tady schovejte pro jistotu. Aha. Tak už lehni. Hokej, kontakty zlikvidovány, kde je to tady vedle mě? Okej. Okay. Já, ořech. Vítka. Vizuál na naše? Nemám zatím. Jo, vidím. 331. Jo, super. Obcházej je. Okej. Okay. Slyším vrtulník. Letí sem nějaký vrtulník ze Southeastu. Black Hawk ze Southeastu. To tady máme toho kde tady? Kapitána, kterého jsme měli přinést. V baráku jsem s ním. Já se tady ošetřuji, zlomil jsem si ruku. Okay. Dobrý, pojďte do mě, no. Opakuji, Black Hawk ze Southeastu přiletěl. Já už jsem si tak ošetřil akorát. Jo, nebojte. No proč neodpovídali na tu vysílačku do píče? Nevím, já vás normálně slyším. Čtvrka potřebuje medika. Vaše pozice, čtvrko. Jsem kousek od cesty, směr south, north, po pravé straně. Píče. Okej. Okay. Black Hawk přistává, opakuju, Black Hawk přistává u budovy. Rozumím. Kde je čtyřka? Tady jsem, tady. Hrubku, zpátky. Máme nějaký informace, jestli je ten Black Hawk na? Vůbec nemáme žádný. Ale pilotuje jako ten, co nás připilotoval. Jméno! Jméno, hned! Slyším tě, vypíjte vrtulník, jméno! Slyším vás. Jméno, hned! Jméno!
Co tady s tím vrtulníkem děláte? Kdo jste? Mám na sobě americkou nášivku, je náš. Co mě velitelství? Ty vole. To nám nemůžu něco říct. Jdu pro zajatce. Aha. Jedenáčka na ostatní, přiletěl pro nás Black Hawk od velitelství, máme nastoupit a odletět. Veliteli, šup do vrtulníku. Kontakt 146 pod budovama. Já jsem rád, že jsme se tak nějak jako rozdělili a každý děláme něco jinýho. Ne, já jsem pod budovama, že jsem od toho, že děl... všichni nechali po... generála sa o samozřejmě. No, nevíme, to jsou naši, nebo... Kdyby sem někdo uběhl, tak... Jo, tam je vrtulník, pardon. No, to ono. Ale, kdo pak to běží? Zdraví. Zdravíčko. Zdravíčko do helikoptéry. Pronásledujou je? Pojďte, kryjeme vás. Na zbraně, jo. Jsou to všichni? Asi. To ještě nejsou všichni. Čtvrtka jen. Ještě tady počkáme, stále to nejsou všichni. Trojka u helikoptéry. Čtvrka in. Sedmička in. Osm in. Devět u helikoptéry. Jednáška u helikoptéry. Dvanáška in. Pane Beck? Mám na něj kontakt, už běží tím lesem. Prosím. Dostává nástřel. Třicet čtyřicet. Kapitáne, máte vysílačku? Nemám. Aha. Pan Beck ustul, naložte ho do vrtulníku a medic ošetřuj. Negativní, pan Beck se vzbudil. Úkol splněn, sklad pobyt. Proč nemůžu nastoupit? A to se tady první. Kapitán naživu. Ano. Hele, ty vozidla tady vlevo, to bylo slova. Nástřel! Leďte. Rychle, do piče! Pilot! Nástřel, ještě tam jdu! Nech! Proč mám takový pocit, že s tím helikopterem, že s tady toho helikopteru škrátem někde? No to ne! Tak to bylo rychlý. Já mám pocit, že Fenom dostal nerva. To bylo gorže. Proč mám pocit, že se vybouráme? Proč mám pocit, že je to teď? Dobrý, tak pánové, asi na debrief na Discord, jo?
Jo. Jo.